televízii Ameriky za Jan 3 bola. No ale čítko nám kýžu, môj povedal. Haló? Dobrý den, dobrý. Čau, já jsem Petr, já jsem právě mluvil s vašima klukama a právě dali mi vaše číslo. Tak já se chci zeptat, jste volný na sobotu teď? Teraz na sobotu? Jo. Teraz na sobotu neviem, lebo máme ich všetko začali. Tak víš co, já tady mám sál jako pro zábavy každý týden, ale nebojte se, já vám zaplatím, kolik chcete. Minulý týden tady byl Slávo, zahral pěkně, víš co, ale každý týden chci, aby to bylo něco jiný. Víš jak, byl Slávo, teďkom tax kredit, pak přijde někdo jiný, víš jak, chci to měnit. Hej, a počúvaj, dalo by sa preložiť na budúci týždeň. Víš co, Bráško, teďkom se to nedá, lebo já mám sál a já jsem to už dávno vyplatil. Tak by si mi mal dať dopredu vedieť, nie, zajtra je piatok a sobotu 4 zabavu, vieš, nemáme akcie, vieš, teda. Ale co kdybyste mě udělali, že na zítra? Zajtra oteľ robí aj sobotu ráno, vieš. A, tak jedině na druhý týden, jo? Na druhý týždeň sa môžeme dohodnúť na 100%. No tak necháme to na druhý týden, no. Já teďkom vemu někoho, víš jak, na tento sobotu. No ale já bych se chtěl se zeptat. Ale v Leicesteru kde presne? V Leicesteru, to je blízko, já ti ještě pošlu aj adresu, všechno. Ja viem, tam sme hrali raz svadbu s Milanem, keď si pamätáš. To ne tam ten sál, já mám nový, úplně nový sál. Dobre, ale počúvaj, nebudú tam bytky, alebo tak. Vůbec, neboj se, může se optat normálně Slava, teďkom jak tam byl. Ještě přišel ten nový Kiki, já nevím, jak se, víš co, teďkom si mi začal hrát. A on se taky bál, byl při mně, ale nemáš čeho se tady bát. Ja sa to nebojím, tak, že ho bytku, alebo to, ale my ideme tam s aparátem a potom behať, jak šalení a to. Ne, vůbec, ne, tady vůbec. A celýkrát boli v Liverpoole, ja tam v Liverpoole, a tam taká bytka bola, že sme nechceli ani veci bez dosta. Ale jo, já tě chápu, ale tady nemáš čeho, lebo víš co, tady je všechno samý Češi a sama moje rodina, víš co. Já mám moc velkou rodinu. No. Tak já bych se chtěl... Čo prosím? Že skade si ešte? Já jsem z Čech, z Hradce Králové. Hradec. Dobre, počujem, tak keď vidíš, jej tam jej vedie do stredy. A kolik byste vzali? Na koľko tak, čo povieš? Tak já nevím, kolik jste právě, teďkom kolik hráte? Ja, počujem, my hrajeme 5. 5. Tak poslouchej, uděláme pro vás dobrý, a i pro mě, tak řekni ty cenu. No? Tak řekni nějakou cenu a já uvidím, jestli to bude dobře. Ja vieš, že hrajem aj pre peniaze, ale aj pre záľubu a rozumieš, to ja viem, či... Tak víš co, Ivane, já udělám pro vás dobrý. Každému dám po 100, dávám 500. Máte to blízko, nemáte ani to daleko, víš co. A ještě, víš co, chvást za 500. Tak poslouchej, já ti zítra zavolám. Jestli chceš, tak ty mi můžeš zavolat a klidně dáš mi shortcode, tak nám pošlu ti zálohu nějakou. Dobre. Víš co, ale hlavně, aby si mě neojebal. Víš co, teďkom řeknu na Facebook, alebo tak lidem... Teraz nevieš, s kým tam zvlášť, ja ešte nikdy v živote pre peniaze neojebal som nikoho, ale ja chcem byť, aby si bol aj ty čestný. A ja čestný aj ty, čo ty šalený, však my chodím, však ty pustí youtuber sa pozri, že hrajeme, alebo čo si zoberiem od teba. Často keď máš, že ti ma zoberiem zálohou. Ne, víš co, já věřím spalvec klukům, no, tak co ti řeknu? Neboj sa, dobre, počúvaj, ja ti pošlem údaje a ty tak, aby do stredy, keď pošleš peniaze, znamená, že chceš zabavu. Tak dobrý, no. Dobrý, Bráško, já ti ještě... Alebo ja neviem, jak ty, no, prosím, jak máš, no, keď nemáš, no, tak ideme tam, ja to dáš tam. Ne, já vám něco pošlu, víš co, já vám něco pošlu, ale já ti ještě zítra zavolám. Aspoň na benzín, alebo dácu, alebo aspoň polovičku, no. A já vám pošlu 200 a přijdete, tedy dám vám 300. Dobre, takže kedy ti mám poslať toto? Tak třeba teď můžeš mi to poslat, alebo zítra. Ok, Peter, to bol sedolnutý sobotu o
6 stačí. Tak presne. O 6, aby si bol už tam. Ja ti pošlem adresu a budeš tam o 6. Dobre, čau. Díky moc. Pre televíziu. Takže pre televíziu Markízu to bolo Michal Janda a Tax Credit Ivan.